Jsme dneska v Ádru a budeme líst cestu Těžké okovy na radnici, což je dlouhá spárová cesta od Cikána a je to psaný za 8B. Kolem ní člověk jako chodí, kouká po ní a je to vlastně jedna z takových ústředních dlouhých spár, který na radnici vedou. A už jako vizuálně jako člověka to láká tam nalízt do toho. Tady ta cesta je z roku 1981, dělali to 1.7., takže si jako hezky začaly prázdniny. A dělal to Cikán s Ivanem Kobrem, což zrovna oni dva mají víceméně jako solidní linky. Oni dva, když něco dělali spolu, tak může člověk čekat, že to bude nářez, si myslím. Tou dobou Cikánovi bylo 35 a zrovna v tomhle období dělal těžké cesty, takový ten přelom 70. let a na začátek 80. Na ty jeho cesty bych si dal pozor, protože člověk může nalízt do nějaký jako 6, 5 a může valit oči, no. Včera jsem od něj 6 zapytlil, že to tak tady v Ádru chodí. Ráno do téhle stěny svítí slunce, takže je dobrý si počkat, až to slunce zajde takhle jako za skálu, kde tady je stín. Kalku. Cesta začíná takovým úzkým komínkem, kde je ruční spára a tím zalezeš jako dovnitř. A pak tam je takový úzký průles na římsu zas ven, kde teda je dobrý mít co nejméně oblečení na sobě, protože jsou jedinci, kteří to neprolezli, takže případně, když to neprolezeš, tak musíš venkem, což je jako těžší. Hlavou dopředu. No a pak začíná klíčová délka z té římsy, kde to je vlastně širočina do takového převisu kousek, je to tam osolený a ta širočina se postupně zužuje přes jako pěst do žáby, což je vlastně na Ádře celkem netypický, že většinou to je, že ta spára začíná jako ruční a postupně se to rozšíří třeba do nějaké širočiny nebo do komína a je to těžký. Třeba podle mě taková 8A spára k tomu prvnímu může být asi jako saský určitě. A vlastně dolízt k prvnímu kruhu je klíč k té cestě, protože tam nesmíš spadnout. Spárový lezení mě láká víc, protože se v tom člověk tak jako víc celkově vyždíme, že tam potřebuješ vlastně mít silný celé tělo a i víc tam vlastně jako psychicky tak jako vyždímeš. Cink, cink. No a když se dostaneš k tomu prvnímu, tak tam je dobrý dobrat. Dneska jsem tu cestu lezl s Lukášem Černým, který chodí hodně dobře na lajně a s těma širočinama asi tolik zkušeností nemá, takže si v tom pěkně zabojoval. Já jsem jako úplně na krev s rodníkem. Jako. Taký limitující trochu pro objemnější lidi.
tyhle 10 sonďáků a dneska mám dost. Ne. Pičo. Ježišmarja. Ale ježišmarja, už to. Ježišmarja, pičo. To je hrozný. Myslím, že jako byl rád, že si mohl tuhle cestu jako na druhým vylízt, že jako poznal, co to obnáší líst takovýhle cesty. Ježiši, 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 neber mě ještě. Ježiši, tyhle, je to slušný, tohle si nevím představit tohle na prvního. Pak od toho prvního následuje ruční spára, která vede doprava. Tam jdou smyčky, které je dobrý si dát, protože druhý kruh se coká docela špatně. A od toho druhého kruhu následuje stavění ze sedačky do toho koutu dlouhého, ale to stavění jde jako trošku ošidit zoupnutím se do toho koutu. No, Pavel. No a když se tam člověk dostane do toho koutu, tak následuje vlastně dlouhá, krásná spára ruční až ke druhému kruhu cesty Hledový kout. A jdou tam v té spáře i smyčky docela. Já jsem teda tam moc jako neměl, 2, ale šly by tam lanovice. U toho třetího jsme teda štandovali, protože parťákovi už odumíraly nohy na štandu. Tak to dober. Tak byl natěšený na tu spáru, tak jsme teda zaštandovali. A od toho třetího je teda ta širočina ještě, taková, občas tam je chyt. A víceméně jako může ještě potrápit, ale vzhledem k tomu, co má člověk za sebou, tak je to za odměnu. A nic jako záludného tam není, ale není tam žádná smyčka. Takže asi dobrý, když to klapne bez odsedu, no. Jupi. Jupi. Tak to, Lukáši, můžeš rušit. Okovy mají ke dnešnímu dni 20 přelezů a první 2 měli sasíci a úplně ten první měl UV Horst. Myslím, že jako asi jeden z předních spárových lesců, co jako v Sasku působil a zřejmě i tady jako si vybíral žertovné linky.
Jsem rád, že jsme nahoře. Tyjo, děkuju moc. A byla mi čest. Slušná práce. Fuj. No, to nic hezkýho, jako. Jakože, a bez rukavici to je jako dobrý tohle. Nevypadá tak hnusně, jako tak použitě. Já jsem měl rukavice a vypadá skoro stejně mi přijde. Tak tuhle cestu bych nedoporučil nikomu, protože tam prostě nesmíš spadnout pod prvním a je to těžký. No a k takovéhle cestě člověk musí nějak jako dospět, projít se k tomu a nějak to v sobě cítit, že to jako dneska půjde. Podle mě to moc přelezu nemá z toho důvodu, že se tam hraje prostě trochu vážnějc, že tam je to těžký, nezajištěný a nesmíš tam prostě udělat tu chybu, no. Což jako ne každý je ochoten podstoupit takovýhle riziko. Volný! Šlo se? Hezky jsi to stanil. Bravo! Byl jsem jako rád, že jsi mě bral tak, jak jsi mě bral, protože v té širočině já jsem se snažil, co to šlo a úplně, že i když jsem stál na místě, jako nehybal jsem se.